můžeš. Hello, Martin Remiáš here, and this is my open workout 24.1. So let's see Kategorie? the standard kategorie RX. RX, přesně, český RX. Dumbbell 22.5 kilos. Budeš to počítat ty? Mě to nebaví. Můžeme Remi? 10 sekund, jo? Startuju. 8 6 Pojď zpátky. 3 2 1 1. Krása. Hezký tempíčko, pohoda. Hezky jdeme, krásně dech, jo, už rozjeď dech, ať si připravený na bar piece. Pojď nad hlavu hezky. Bomba. A dýchy. Hodně dýchat, hodně. Jdou Emi? S mamkou, ne? Byla? Co? Ne, ta necvičí. To je powerlifter. Já říkala, že přibrala. Počítej. Emi půjde s tím závody. 10, náš na Bibliu. Tam bude play strong edition. Tak, Winter Strong Edition. Hezky Emi, krásný tempo, pojď jenom to udržet. Dejchej, pořádně. Pojď, dech, jedem. Přes činku hezky skákej. To je ono. 19, 20, poslední, nádhera. Hezky Remi. Krásný tempo, jenom vydržet. Ukaži si Eliťa. 5, 6, 7, Máme sebou 2 minuty, jo? Krásný. 9, 10, 11, 12, Hezky, moc hezky jede. 13, 14, 15, 16, 17, Krása, jenom vydržet. 18, 19, 20, Poslední. pojď hezky. Neošuvej. Bomba. 1, Hezky Remi, hezky. Hodně dejchy, hodně. 3, 4, 5, 6, Hele. Bude na tom stejně. ty vole. krásně, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, krásný tempo, 16, 17, Dejchej, pořádně, soustřeď se, krása. 19, krásně, krásně. Ne, ono jdem. Pojď, furt můžeš. Je to čerstvý, jedem. 15, krása 15. To je ono. 3, 4, 5, Super. 6, 7, krásný tempo, pojď, 8, 9, 10, Hezký jdeme, pojď, vydrž. 11, 12, 13, 14, 15,
Krása, moc hezký. Teď ty barpees, rozhodující, jedem. Jenom vydrž. Hodně dejchy, jo, už to bude náročnější, zaber. Hezký, hezký. Dejchy, pořád dejchy, máš krásný tempo. Super, Demi, vydrž. Krása. Hezký, moc hezký. Drž si to. Nepust tu hlavu, pojď. Krása, Demi. Pojď, zvládni to, zvládni. Paráda, pojď, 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 pojď. Jedem, jedem. To je ono. Tak, furt tempo, drž si ho. Pojď, super. Udrž si ty přechody, jo, všechno, krása. Super, Demi, pojď. Poslední a hned přechod, krásný přechod, jeden. To je ono. Bomba. Už jenom pár. Pojď, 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 furt můžeš, jedem, jedem, jedem. Polož a hned barpees. Krásný. Moc hezký, zaber, zaber. A hned, přechod krásný, jdem. To je ono. Super, hezký. Jenom vydrž. Pojď, pojď, pojď. Všechno nebo nic, jo, jedem. A jedem. Krása, zaber. Raz, pojď, pojď. Dva. To je ono, 4 poslední, pojď! Zaber, zaber, nevypust to! Krása, bomba! Nice. A odešel. Moc hezký. Super. Krása.